Královéhradecký kraj připravuje tendr na zajištění provozu železniční dopravy v našem regionu na dalších 10 let. V současné době jezdíme zhruba 6 milionů kilometrů vlakokilometrů za rok a my bychom velmi rádi pokračovali nejen v ty stávající úrovni železniční veřejné dopravy, ale chtěli bychom ji dál rozvíjet. Právě zlepšení kvality služeb a komfortu pro cestující je jedním z hlavních cílů tendru. Já bych v první řadě chtěl, abychom omladili ten vozový park na železnici. To znamená, byl bych moc rád za moderní vozové jednotky, které budou nízkopodlažní, budou vybaveny klimatizacem, připojením Wi-Fi a podobně, informačními systémy, to je taky důležité. Prostě chtěli bychom jít cestou zlepšení komfortu cestujících a větších služeb. Kraj tedy oslovil 31 dopravců z celé republiky. Zájem provozovat vlaky v našem regionu zatím projevilo 6 z nich. A my jsme s nima zahájili jednání. Minulý týden jsem se sešel poprvé se zástupci železničních dopravců a začali jsme si sdělovat nějaké základní teze, strategie toho, jakým způsobem budeme předkládat tu zadávací dokumentaci a budeme očekávat o nich takzvané indikativní nabídky, které následně tým pod mým vedením bude vyhodnocovat. Stejným způsobem se podařilo zvládnout i obří tendr na zajištění autobusové dopravy. Noví dopravci začnou po krajských tratích jezdit od prosince příštího roku.